Ahoj děti. Jsme na straně 56, nadepsané D12 a tuto stránku, která je věnovaná nakupování, zakončíme třetím cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Prohlížej první cvičení, druhé cvičení a napiš ano, ne. Takže si přečtěte tyhle ty výroky, vraťte se do těch cvičení a Řekněte, zda jsou pravdivé nebo ne. Přerušte video a nejdřív to udělejte samostatně. Výborně, máte hotovo, a nyní vám nabídnu možné řešení. Vrátím se tady do cvičení na tu stránku, abych mohl pěkně vyhledávat. Tak se pustím do prvního výroku. Teta Eva kupuje nákup za 18 korun. Kde pak bylo o Tetě Evě? V první slovní úloze. Kupuje. Tady květák a řetkvičky. Vy to tady máte vypočítané, co tam máte. Jo, že květák za 16, řetkvičky za 3, takže tam máte napsáno 16 plus 3 rovná se 19, a to teda není za 18, takže tady je ne. Jedeme dál. Maminku nákup stojí 10 korun. Tak o mamince je ve druhé slovní úloze. Má, to mě nezajímá, koupí, jo. Takže když koupí, tak to stojí ten nákup. Tu okurku a ta okurka stojí 10 korun, a tady je také 10 korun. Takže ano, tento výrok je pravdivý. Tak jdeme dál. Mamince po nákupu zůstalo 8 korun, takže znova jdeme do druhé slovní úlohy. Takže tady máte ten výpočet: 20, koupí za 10 korun okurku, minus 10 rovná se 10. No a tady máme zůstalo 8 korun, takže to teda není pravda. Kdyby tam bylo 10, tak je to pravda. No a ještě tady máme, Teta Eva kupuje. Jeden květák a jednu okurku, tak to už jsem vlastně ukazoval. Co kup, kupovala, to máme tady, Teta Eva, a to není tady okurka, to jsou řetkvičky. Takže tady znova ne. Tak máme to. Ne, ano, a ne, ano, ne, ne, takhle. Tak se podíváme na řešení, trošku ho zmenšíme, ale vidíme, že je to jasné. Ne, ano, ne. Ne. Tak pokud jste vyhledávali stejným způsobem, tak to máte správně.